Strana 22, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle vzoru sestavte příklady a vypočítejte je. Vzor mhm. vidím celek 420 rozdělený na dvě části, neznámou a známou. K tomu je sestaven příklad na sčítání. Neznámá část plus 50 dává dohromady 420 a já se pokouším vypočítat tu neznámou část tím, že od toho celku odeberu to, co Znám, tak 420 minus 50 a jak já to vypočítám? No, vypočítám to v hlavě, pomůžu si jako 42 desítek minus 5 desítek, 42 minus 5 rovná se 37, ale počítal jsem desítky, takže 370. Když si to sem doplním, 370 plus 50, takže do 400 potřebuju 30, ještě to přidám. A rozdělím těch 20, 400 plus 20. Bylo to dobře. Tak, jdeme dál. 930, to je celek. A v příklad na sčítání, čili 70 plus neznámá část, rovná se 930. Jak vypočítáme tu neznámou část, když od toho celku 930 odeberu to, co znám? Tak a tentokrát to udělám s přechodem stovky. 930 minus. Abych se dostal na 900, takže nejdříve minus 30. Tohle rozdělím na minus 30 minus 40. Takže je to 900 minus 40, 860. Tak když si to sem doplním, 860 to můžu si otočit v hlavě jako 860 plus 70, takže plus 40 plus 30, 930. Výborně, tak tohle to je ten, to lehčí, ale přece jenom podíváme se, jestli jsme dobře počítali. Vy můžete pokračovat, ale my budeme pokračovat ještě tady těmi těžšími příklady, kde už nemáme příklad na sčítání, ale zrovna budeme vypočítávat příkladem na odčítání tu neznámou část. Takže jak to udělám? Od celku. 840, odečtu to, co znám. Tak, a teď mi je jedno, jakým způsobem to budete počítat. Já chvíli počkám, a potom sem napíšu výsledek. Snad to zvládnete rychleji. Bez a ještě bez, rovná se Aha. 760. To je můj názor. Potom to ještě zkontrolujeme. Můžu se splést. Tak, diktujte příklad. Ano, 260, to je ten celek, co odečteme. Tu známou část, minus 90. A chvíli počkám. Rovná se 170. Tak, podíváme se na výsledky, tyhle ty jsou správné. Můžete to dopočítat. Já si myslím, že tomuhle tomu typu cvičení už rozumíte.